Takže v minulém videu jsme se podívali na to, jak se věci draží, byli jsme na dražbách a dneska se podíváme na ty vydražené věci, co jsme minule koupili. Protože největší twist dražeb je vždycky to, že nevíte, v jakém stavu to kupujete. Takže dneska se podíváme na ty moje věci, které jsem koupil, jestli jsou kompletní, rozbité nebo tak. A nebudu to zdržovat a pojďme se rovnou vrhnout na video. Let's go. Takže tady už jsou všechny nakoupené věci a věci potřebné na čištění těchto produktů, protože před inzercí to chci mít všechno hezky vyčištěné, aby to bylo hezky na fotkách a tak dále a tak dále. Takže jsou tam nůžky, páska, párátka kvůli tomu, aby jsme se dostali do těch spár, které nejdou vyčistit, a samozřejmě nějaké vlhčené ubrousky. Všechno je obalené prostě v lepicích páskách, prostě nevím proč, ale je to ten největší pain, všechno lepí a je to takové prostě nepříjemné, takže všechno tohle musím odlepit, aby se to dalo dát hezky nafotit. A tady je první produkt. Tady můžete vidět, že to je úplně vlastně celé nové zabalené. Takže to je dobré, protože, jak už jsem říkal, nemusí to být vůbec v dobrém stavu některé ty věci. To samé nábytek a tak dále, nevíte, jestli je kompletní, kupujete to prostě v krabici a může být třeba zničený, protože ty věci jsou tam z různého důvodu, co si budeme, no. A tady už je další item, což byla vlastně ta stříkací pistole a tady za chvíli poznám, co bylo špatně s tím. Tady jsem si přinesl ještě alkoholové útěrky na ty lepící pásky, protože to nešlo dolů to lepidlo, takže ten alkoholový pásek, to hezky všechno, to lepidlo se tam dá pryč. Takže to doporučuji všem, kteří taky chcou dělat podobné věci. Tady ten stojan na tu A3, to jsem taky radši postavil, protože nikdy nevíte, jo, taky to nemusí být kompletní a nechci to inzerovat takhle v krabici. Takže stejně na fotky, na inzerci to potřebuji složit. A i pro svoje ujištění je lepší prostě vědět, že to je kompletní a že tam nic nechybí. Are you serious right now, bro? Takže tady se mi trošku vybil telefon, ale bylo to všechno kompletní, takže jsem to tady postavil, jak můžete vidět. A přesouváme se na další věc, což je ta hřebíkovačka. To taky vlastně bylo zabalené v krabici a říkal jsem si, že to bude nové, ale jak uvidíte, tak to nové úplně nebylo. Takže docela fail, ale nevadí, no. Myslel jsem si, že když je tam ta krabice, tak to bude jako v lepším stavu, ale evidentně moc ne, no. Ale dalo se to, je funkční, zkoušel jsem to, takže to je hlavní. Ale nebyla úplně nová. Takže to taky celé vyčistíme, že jo, aby to bylo hezké na fotku a jdeme na další. Tady jsem kvůli fotky a taky pro jistotu otevřel jedny ty dokovací stanice, jestli je to teda fakt jako nové a kompletní, ale ukázalo se, že byl tam vlastně jenom jeden kabel a dvě části, které se nasvakly do sebe a to bylo vlastně všechno. Je to kompletní, takže dobré. Co kvalitka? Tak a tady byl ten největší kámen úrazu celého nákupu. Jak můžete vidět, tak ta krabice je z druhé strany rozbitá, jasně to by nebyl takový problém, ale vytáhl jsem vlastně tu pistol, bylo tam i příslušenství, ale jak se můžete podívat oproti tomu obrázku a tomu, co jsem vytáhl, tak tam něco chybí, no. Ale radši jsem se rozhodl tady řešit radši krabici a spravit tu krabici, než jít do toho těžšího problému.
Jde sice cvakat jako cvaká, ale chybí tam ta nejdůležitější nádobka, prostě která je hlavní část toho, takže cvakat sice cvaká, ale zbytek je asi nepoužitelný a teoreticky nefunkční, no. Takže na to se podívejte do konce videa, jak jsem vyřešil tento problém. A tady už nás čeká vlastně samotné focení produktů a inzerce na internet. Za každým produktem dám i fotky, jak dopadlo to focení a enjoy. Hezké pozadí je vždycky základ, takže to si zapamatujte. Takže tohle bylo úplně všechno, co se týče focení a inzerce produktu. Myslím si, že to nedopadlo vůbec špatně, ty fotky jsou docela hezké s tím světlem. A teď se teda pojďme podívat na to, jak jsem vyřešil ten problém s tou nádobkou, takže jdem na to. Jo, je to tady. Asi po měsíci čistého času, po x desítkách prostě e-mailů, telefonování, přepojení do různých externích skladů, servisů, je to tady. Objednal jsem tuhle nádobku na tady toho bad boye, která mi vlastně chybí a nikdo ji neměl, nejde sehnat prostě nikde, takže mi poslali aspoň menší nádobku na menší model tady té stříkací pistole, takže zkusíme, jestli to bude fungovat a let's go. Takže to v tomhle, poslali mi to vlastně v tom malém menším modelu, jak se můžete podívat, vypadá to i jinak, je to úplně jiné, ale třeba to tak nějak napasujem a byli tak moc hodní, že mi to normálně poslali zdarma, takže shoutout Madball servis za to, že mi to poslal zdarma a snažili se mi aspoň nějak pomoci, protože jsem byl fakt už bezradný, nikde to nejde sehnat, prostě všude mi řekli, že to stojí 900, ať si to koupím nové a tohle byla jediné řešení, co mi poslali, takže aspoň tak, jdeme to zkusit a jestli to nebude fungovat, tak asi GG, no, ale je to aspoň něco, takže shoutout. Takže máme to tady, jdu to rozbalit a jdeme to zkusit nějakým způsobem udělat tak, aby to fungovalo, jo. Takže máme tady tohle, tu hlavní část a máme tady tohle, co nám teda poslali, jo. Je to úplně něco jiného. Nevím, jestli to půjde, jo. I ten závěr vypadá trošku jinak. Tak tady jsou také hrubé a tady jsou takové jemné vroubky, takže uvidíme, jdu to zkusit. Takhle to musí podle mě těsnit, jo. A takhle to netěsní absolutně vůbec. Takže to můžu zkusit vyzkoušet třeba zalepit, třeba páskou nějak utěsnit. A jestli to půjde, tak to bude dobré, no. Když to zapojím, tak to nic nedělá. Jo. Něco to dělá, ale nevím co. Takže tady zkusím nalít vodu, jestli to bude stříkat, ale podle mě to musí být utěsněné. Takže jdu naplnit vodu a let's go. Takže vodu mám, když to do toho dám, bude to něco dělat. Jop, nedělá to vůbec, že nic. Takže tohle nic nedělalo, přitom je to v té vodě ponořené, jo. Takže zatím nic, no, což není dobrá zpráva moc, ale tak uvidíme, co zkusíme dál. Můžeme to prostě zkusit natvrdo oblepit páskou. To jsem myslel, že půjde teda lépe upřímně, ale myslím si, že to nic moc neudělá. Takže takhle to jakoby těsní jakž takž. Voda tam teda je. Tohle bylo trošku zoufalý, jakoby pokud že to bude fungovat, protože ta páska jako co tam udělá reálně, že? Ještě mě napadlo, že bychom to vlastně vystužili jakoby zevnitř, jak se dělají závity do různých těch těsnicích věcí, těch trubek a tak, že bychom to prostě oblepili tou páskou zevnitř, jakoby, aby to doléhalo.
No a teď co mě napadlo, jinak jako to vypadá docela nové, jako jo, ten zbytek, že to nevypadá ani nějak používaně, 2020 tady píšou něco, no a právě jsem volal úplně do všech těch skladů a nikde mi prostě nebyli schopni dodat přesně tuhle nádobku, co je na tom. A tady jsou akorát nějaké náhradní díly, tak tady jsou nějaké pružiny. Nevím, jak to ani funguje. Takže to zkusím namotat. Ne! To už jsem fakt zoufalý, jako co to dělám, jo? To už je fakt blbost podle mě, jo, ale tak nic jiného mě nenapadá momentálně. No, jako teď to momentálně těsní, jo, jakože. Nebo minimálně tak, jako mi připadá. A nedělá to prostě vůbec nic. Nebo třeba to půjde nějak opravit, ale nenapadá mě fakt jakoby jak, nebo co by v tom mělo být špatně, jo. Ještě to můžeme zkusit jakoby rozebrat. Jo, asi to rozebereme, protože co nám jiného zbývá, že? Jako už nemáme co ztratit reálně, takže jo, let's go. Tak. Takže, co tady máme? To vypadá úplně nové. Skoro nejsem elektrikář, takže nemám absolutně tušení, co se tady děje. Aha. No nic, snažil jsem se na to přijít, ale nepřišel jsem absolutně na nic, všechno vypadá jako fakt v pohodě, všechny obvody, úplně všechno, takže teď záleží, jestli je to právě tím těsněním, a nebo je tady prostě tady něco špatně, ale myslím si, že upřímně ne, jo, ale těžko říct, takže tohle beru zatím jako takovou malou prohru, tohle bohužel asi mojima silama teď nedokážu spravit a nedokážu přijít na to, co tomu může být, jo, zkoušel jsem všechno. Tady i třeba to těsnění, ale stejně to prostě netěsnilo, nešlo to, takže těžko říct tomu je. Takže nakonec se to podařilo spravit, jo, brácha na to přišel, bylo tam prostě něco zarazlého, takže nakonec jsme na to přišli, brácha na to přišel, bylo tam něco zarazlého, takže pojď to zkusit. Yes! Oh shit! A tohle bude asi všechno z toho videa, takže díky, že jste se dodívali až sem a příště se vidíme u dalších dražeb, takže stay tuned, zatím čau.